Velebnosti, ty to vidíš. A to vidíš, tu střechu jsme udělali pěkně, ne, Jiříku? Rychlík. Už ale, že je to, že? Já se potím, to je normálně. Těžko je to vás, co potím, vole? Je to... Pojďme mi, mrtej opravdu, vole. To je zima, pojďme už, vole. Mám bradavky, vole. Od kolene. Jaroslav zastaví, otevře bočnicu. Otevře na bočnici, ty nás, vole, to vole. Vezmu klučku a začnu to. Pojďme, berte to! Voda je v ten, ve studni. Ne, nepotřebujeme vodu. Jdeme na dvakrát. Mazi, tady je turmen. Tam už není, tam už není. To je to, nedávej jim to. Vykloktat, položit, nalizit. Si tam barček, kdo je tam šejkovat, hoši. Tak, to je výborný. A ty důdej, tím se nepočítá. Mazi, ty vole. Nebo pára na svědní. Takže trošku ustupte, všichni ustupte 3 metry dozadu. Dámy a pánové. Ano. O, ano. Ano, přátelé, přijíždí skupina ABBA Švédsko. Přijďte. Píše se rok 1974 a je tady Waterloo. Yeah.
Ano, přátelé, tak to bylo jediné vystoupení v České republice, a to tady přímo na Moravě. Krásný pondělku, krásný švédský pondělku skupiny ABBA. Děkujeme, přátelé, jste kouzelní a rádi se budeme opět vracet sem. Pokoukětení, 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 pokoukětení,